Takhle můžeš získat extrémně hodně Stardropu úplně zdarma. Hoši právě přidali tu nejvtipnější spolupráci, kterou kdy mohli v Brawl Stars přidat, a tady s tímhle s tím přichází i plno odměn, ale první si musíme ukázat věci, co přidali do shopu, než si ukážeme všechny ty odměny, protože ty odměny jsou mega dobré a jsou zadarmo, takže proč ne? A přidali tady tyhle ty skiny. Tady tenhle ten skin už asi znáte, protože z nějakého Brawl Talku, nevím, jestli už byl někde ve hře, ale nám jde o tady tenhle ten L Baby Shark. Přidali Baby Shark spolupráci s Brawl Stars, což je mega husté. My si teďka zkusíme dát practice match tady s tímhle s tím skinem, kámo. Ta hudba v pozadí, ten Baby Shark je prostě, je to hustý, jo, je to mega vtipný, ale nám jde hlavně o ty odměny, jo. Já vám ukážu jenom, jak vypadá tady tenhle ten skin a jak vypadá ten druhý skin, kdybyste to ještě pro jistotu neviděli. Ten El Primo je takový vtipný, střílí žraloky takhle tak. Já vám chci ještě ukázat ultinu, protože on je takový vtipný, prostě nevím, střílí žraloky takhle do boku a má takový žlutý goofy skin a když skočí, tak se kolem všude objeví takové ty rybičky, co tam jsou všude v tom videoklipu. Jako je to hodně hustý, vypadá takhle tak a škoda, že nemá žádný pin, ale ten pin se dá získat právě taky v těch odměnách, takže to už asi nebudeme dohrávat, tohle je úplně zbytečné a asi to nepotřebujeme dohrávat, ten se vám ukázal. Ještě vám ukážu ten druhý skin, který přidali, který už asi znáte, a tady ten skin, kámo, to je fakt dobrý, já to nechápu, je to fakt dobrý. A dostanete i ten pin, takže ten pin si dostanete k tomu skinu, to je super. Ale ten druhý skin je tenhle, kámo. Přemýšlel jsem hodně nad ním, jo, přemýšlel jsem nad ním fakt dost, dáme se v Training Grounds a nevím, jestli úplně chci koupit, já si možná koupím toho Toon Spikea, toho animovaného, protože tady tenhle ten Spike mi dělá docela zle, kámo, když se podíváte, jak to je docela nechutný, všude kolem něho lítají mouchy, kámo, jako není špatný, kolik to vlastně stojí, to se musíme podívat, ale on jako není bad, jo, ale kámo, tohle ta tematika je taková, nevím, no jestli mi to úplně líbí. Tady se ještě podíváme, když hodíme ultinu, co tam všechno je. A hodíme záchod a všude to tady smrdí takhle. Kámo, nevím, no, jestli mi to úplně líbí. Ale je to zajímavý minimálně. Je to takový. Možná bych si to koupil na troll, že bych tady s tímhle s tím zkusil pushnout, ale ty jo, nevím. Je to hodně zvláštní. Každopádně, my se teďka jdeme podívat na ty odměny, co tam jsou. Kolik je 290 gemů, kámo? To je 500 korun a to já bych si mohl koupit už toho Toon Spikea. To je takový, že já to asi úplně nepotřebuji. Máme tady každopádně tady ty odměny, které máme v Brawl Ballu všechny. Je to Baby Shark Splash se to jmenuje a můžete tady vyhrát strašně hodně Stardropu, kámo. 6 Stardropů za free je fakt super a ještě pin. Máte neomezeně životu, takže vy vlastně na ty Stardropy máte neomezenou šanci, jo. Můžete to hrát prostě dokud budete moc a získáte tady 6 Stardropů, což je úplně za free, kámo. A můžete ještě získat 3 Stardropy ten den, takže 9 Stardropů, což není vůbec málo a myslím si, že to je docela super, kámo, takže my teďka jdeme zkusit první zápas, ale nevím, jestli se Spikem, kámo, to jsem omylem odklikl, mně nedošlo, že budu hrát za tu postavu, kterou mám, že to není jak ranket. No, zkusíme, uvidíme, hrajeme podle mě proti nějakým horším lidem, protože tady máme Silver, jinak tady nemáme ranky a zkusíme to, tak jo, uvidíme, tak jo, máme tady Nitu, tady máme Stewa, no to dáme, snad nedostaneme goly, kámo, o, hezky, to to dala krásně, kámo, já mám super, já mám svůj super, tak jo, zkusím to tam picnout, kámo, do toho. Ajajaj, já jsem omlám. To bychom mohli jako nějak zvládnout, ale ty kokos. Podle mě to dáme, ti lidi nejsou zase tak dobří, není to jak rankedy, takže si myslím, že to je docela v pohodě. Tak jo, zkusil jsem to, odrazím to, počkej, musíte zabít toho Nitu, kámo. To jsou fakt Stardropy za free, tak vezmete, nesmí ale dostat, kámo, gol, on je magor, ten Nita, on si myslel, že tam je. Já to jdu vzít a jdu, hoši, jdu, musím rychle běžet. Hodím to tam. Šup, máme první gól, super, takže první gól je na světě. Já ale budu muset, kámo, potom zahrát jinou postavu, protože tohle za tohle je hodně těžké, upřímně. Není to vůbec sranda. Tak, dáme to tady, pojďme, házej to tam, už to tam házej. Tak to bylo hodně zbytečné, mohla to hodit do boku, každopádně to nějak zvládneme. Tak jo, uvidíme, jak se nám bude dařit, snad nám ten Stew teďka nedá gol. Jako, za toho Spikea to není moc dobré, jo, jako, není to nic extra, ale není to špatný. Možná kdybych to s ním natrénoval, tak by to bylo fajn. Každopádně 6 Stardropů úplně zadarmo je fakt brutální a líbí se mi to, je to dobrá myšlenka. Hlavně dobrá spolupráce takhle, takže jo, je to úplně zadarminko. Takže proč si to nevyzvednout, dávají nám strašně hodně Stardropů úplně za free, přihrajte mi prosím. Bohužel jsem stoupil do té rakety, to není dobrý, kámo, doufám, že nám nedají góla, protože to tak možná vypadá, kámo. Neneho, jedna jedna, kámo, teďka bude overtime, musí, proč jim to dal ten balon, dej mi to, kámo, to je hrůza, tady tyhle si hráči.
zapnu si super, hodím to tam, kámo, musel tam padnout, mám to, dal jsem to sám, bohužel, musel jsem, mám, kámo, takový zvláštní spoluhráč, každopádně to máme, a to znamená, že jsme získali jeden stardrop, ne, což je super, jeden stardrop jen tak za jednu hru, claim your reward, random stardrop, jdeme si pro něho, raz, dva, tři, čtyři, super rare, dá se to. Získáme si ještě jeden blingy, jsem dostal, to je ale ovšem super, kámo. Dáme si další Brawl Ball, každopádně teďka už si nebudeme hrát za Spikea, ale zkusíme si jinou postavu. Já půjdu Taru, protože mi přijde, že je na Brawl Ball hodně dobrá tím, že může tahat všechny ty nepřátelé k sobě, takže si myslím, že tohle to bude úplně ideální, ale uvidíme, jak to bude. Máme proti sobě goldy, já myslím, že to zvládneme, až to nebude problém. No, tak máme to. Já tam zkusím, kámo, hodit, hele, já tam fakt dám, kámo. No, mi to vzal, to není možný, no, hele, to je taky nějaký Sharknita, takže já nevím, to asi nebyla spolupráce s Baby Sharkem, ale, takže to si nemyslím vůbec, každopádně tohle z toho už musíme zandat, kam ten Nita nemůže takhle tak proklouzávat, bude házet ultinu, tak jo, hodil nám to pryč, každopádně mi to ale zvládneme, podle mě úplně v pohodě, ten Mortis by to tam mohl někde picnout, kámo. Tak jo, pojď to dáme. Teďka jsme to zvládli a jenom to tam dáme. Mortis, kámo, mám hodně špatný tým, ale jo, máme první gol, super. První gol je na světě, takže je to nádhera. Já to tam zkusím ještě takhle dát dohromady. Tak jo, dal jsem je tam, kámo, takže bychom to mohli nějakým způsobem vlastně zvládnout. A já mám docela špatný gadget, kámo, takže bohužel, ale myslím si, že to vyhráme, kámo. Myslím si, že máme dobrý tým, nebo dobrý, relativně. Ten Mortis aspoň trošičku zvládal základy, mi přijde, a tak nemůžu po nich nic jít, jo. Je to prostě challenge random, takže určitě po nich nebudu chtít nic extra. Tak jo, zkusíme to nějakým způsobem vyhrát. Ne, kámo, jak má ten hypercharge, tak se nedá vůbec porazit. Jak já mám ten balon vždycky u sebe. No, nevadí, každopádně to ještě zvládneme určitě. Máme balon teďka, což je bomba. Já je dám tady teďka dohromady všechny. To zvládneme, pojďte. Krása, máme to. Já to tam zkusím dát, kámo, to tam dáme. Mám to, super, dali jsme druhý gol. Takže máme druhý stardrop. Každopádně, kdybych teďka měl ještě ty stardropy načtené, což bude až za hodinu, tak bych podle mě měl docela hodně dobré šance a měl bych 9 stardropů úplně za free za jeden den. Takže já si tady vezmu další. Tady tenhle ten stardrop, raz, dva, tři, čtyři. Super rare, nevadí, padlo mi docela v pohodě, 100 goldů se mi hodí a můžeme tady vyhrát fakt, kámo, hodně toho, jo. Ta první stage, ještě doděláme první stage, takže jdeme ještě na poslední hru a uvidíme, jak to půjde. Ojoj, tady to už vypadá těžší, protože tady ti typci už ví, jak se to hraje, bohužel. Bohužel tohle to nevyhráme. Nice, máme první gol, super, takže to šlo krásně. Ještě musíme dát druhý a budeme mít tady tu první stage hotovou, což je nádhera a úplně krásně to vyjde. Máme Sandy, což je hodně dobré na Brawl Ball, teda musím říct upřímně. Nečekal jsem, že to bude až tak dobré na Brawl Ball. Já tam zkusím hodit zase zpátky do toho spawnu. Tak jo, máme to. Ale mám docela dobrý tým upřímně, jo. Ta Sandy nebo ten Sandy hraje fakt dobře. Hoši, napište do komentářů, že jsem jediný, kdo si nemůže zvyknout na to, že Sandy je kluk. Já jsem to prostě nevěděl. Už od 2000 nevím kolik, co jí přidali a nedokážu si na to zvyknout, kámo, přísahám, že si na to nedokážu zvyknout. Doufám, že nejsem jediný, kdo si na to nedokáže zvyknout, protože mi to přijde prostě, je to prostě holka, kámo, vypadá jak holka, nevím. Každopádně nám chybí jenom kousek, abychom vyhráli. Tak jo, pojďme, to dáme. On to dá. Frajer, máme to, takže máme první stage hotovou. Já si potom ještě dodělám druhou stage, otevřu si tady tohle 100. Máme 3 stardropy úplně za free, kámo, pak tady máme ještě další super rare. Kdo vám dá takhle 6 stardropů za free? Já si to jdu dohrát, každopádně vy utíkejte hrát a já s vám loučím, mějte se, čau.